A nebo hovězí steak na háč. Co vy na to? Zdravíme všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítáme vás u další bratislavské recenze. Aktuálně se nacházíme spolu s Maxem, Monikou a Káťou v restauraci u děda. U děda, přesně tak. Restaurace u děda, což je hodně vyhlášená restaurace tady s klasickým slovenským jídlem. A tady vám ukážu nějaký záběry, jak ta restaurace vypadá uvnitř, protože to je to nejkrásnější. My jsme museli bohužel ven, jelikož uvnitř hrála hudba, ale to vůbec nevadí, protože jsme nakonec našli krásné místo a něco si tady objednáme. Už jsme objednali pití, vy jste si dali, ty jsi dal kofolu. Kofolu, klasika. Sodu. Sodu. Klasika. Kofolu. Kofolu a já jsem si dal kolu zero, protože jsem si bohužel nevybral z jejich limonád. Nicméně máme tady menu a jestli se nemýlím, teď je kolem 13. hodiny, skoro 2 hodiny. A ještě stíháme to polední. Polední menu a jsou tady velice příjemné ceny na to polední menu. A něco si vybereme. Děkujeme. Ak budete hľadať polievočky náhodou, ano. Tak polievočky sú vždy iba tie, čo sú na dennom menu a zatiaľ sú obe. Aj vývar, aj keľová ešte. Super, ďakujem. A dneska je útorok. Útorok. Mm-hmm. Takže máme hovězí vývar se zeleninou, rezancami. Co jsou rezance? Nudle, to už jsem se ptala. To nejsou řízky? Nie. A jak jsou řízky? Jako ve vývar? Řízky jsou rezně. Rezně. Jo, rezně. Dneska lekce slovenčiny tady v Bratislavě. Takže s nudlemi máme, to zní dobře. Mohli bychom ochutnat ten... Ten si dám. Ten si dáš, tak super. Dám. Ty jsi říkal, to slovenský jídlo, ty brambory... Granadír. To si dají určitě. Jo. Granadírský pochod. A to je, to jsou brambory... A cestoviny. A cestoviny. A paprika. A je to jako smažený? To je barané. Všetko uvarené a zmiešaš to s červenou paprikou a cibulka osmahnutá. A maso tam taky je nějaké. Nie, nie, nie. To máš vegetariánské. Takže je to vegetariánské granadír. A to slyším úplně poprvé, ale ten název. No, tak ono se to u nás hlavně v školách dává. Jo, tam máš to posypané sírom, ne? A proč se to jmenuje grenadír? Nikdo neví. Musíš vygooglit. To musíme vygooglit. Medvědí tlapa. To je bravčové kare v černohorském cestičku s ajdamem. To zní zajímavě. Mají vnučky necopánky. To jsou korbačiky, vyprážané. Ano, korbačik, věš... to jsou takový ty... Nitě. Ty nitě. Jo, jo, jo. A smažené, jo, takhle. A to, to málo kde mají. Hej, a tak je to fajn. Musíme ochutnat. Citronátka? Děkujem pěkně. Malá kofolka? Pro mě, děkujem. A či? Velká kofolka? Či naopak? Naopak. Tak vyměníme Coca-Cola. Moc děkujeme. Páči se. Děkujeme. Ještě asi chvíločku, však? Mhm. A brinzové halušky si můžeš dát. To jsme měli. To jsme měli. To jsme měli. A mě to chutnalo, ale. Já mám ráda brinzové halušky. Ale ty vnučky necopánky, to je fakt jakože také... A to není hlavní jídlo, ne? To je předkrm. To jsou síry. To jsou síry, no. A to je vyloženě jako velká porce. To je hlavné jídlo, hej. Hmm. Tak to si dám jako předkrm. Okay. Mně se hrozně líbí ty názvy, že jsou fakt jako originální. Ty vnučky necopánky, medvědí tlapa, že to je vyloženě to, co... Kdyby tam nebyl popis, tak vůbec nevíš, jako, co to je za jídlo. To je přesně to, co má rád Paul Reich u nás. Alebo že utopenec na úteku. No, anebo hovězí steak na háč. To kde co vy na to? Dědov burger aj pre náročných. Ale tak to je trapný, ne? Přijít prostě do restaurace u děda a dát si burger, to je... Tak je pravda. Kdo si dával burger? Halloumi? Já? A ještě halloumi? Ale toto by si mal vyskúšať. No. Svínsky štiplavé meso a zemiaková placka. Ne, jak je to štiplavé, já vím, co znamená štiplavé. Vieš si to štiplavé. Dať trošku menej štiplavé. Takže ne svínsky, tak jenom. Ne, svínsky prasiátkové. Ale je to dobré. Možno si to dám. Jo, klidně můžeš. Jakože... Já rád se podívám, jak moc si to. Máš svoje, klidně můžeš. Ty si můžeš dát rovno toto. Bravčové koleno. No. Joj. A to je česká klasika. Ale já jsem se asi narodila aj v Čechách z časti. Lebo bravčové koleno je můj velmi dobrý kamarád. My jsme se dali dokopy a bravčové koleno jsem jedla. Že kde sa to dore vojde, ty kufa? V akvaparku sme boli a ja v plavkách a čo som si objednala? Polkilové bravčové koleno. A polkilové nejaké malé, ne, ale...
To bolo také menšie porcie, ale no. 20 eur sme za to zaplatili. No, tak v akvaparku. Jídlo v akvaparku. Ale pol kila. A dobré to bolo? Bolo to veľmi dobré, ale on pozeral, že čo, on si tam dal nejaké meso na šťave. A ja prosím, ja vegánsky salátek. A ja v tých plavkách som tam to bravčové koleno. Jurajové rebra kilový. Rebra sú tu dobré. Ja som měl včera rebra. To by bylo moc asi rebe. Jako standardně bych si dal ty žebra. Kdybychom včera nebyli v té restauraci, v tom flagshipu, nebo jak se to jmenovalo, tak si dám žebra. Ale teď nemůžu, protože lidi v komentářích budou psát, že jdeš furt jenom žebra. To není jako... Na Slovensku. Cezar šala taky není moc slovenské. Vy už jste rozhodnutý? Já si dám ta granadír. Jo, ok. Máš si dám polevčičku. Nemůžeš si dát polevku, já musíš hlavní jídlo. Musíš hlavní jídlo, vezmeš si to sebou prostě. Vidíš, musíš. Musíš. To je jaké zlaté. On se nemůže vlastně ani vyhovárat, když přibereš, tak to není, to ne. Není ani tvoja vina. Ne, to je moje dobrá práce. já ji nemůžu vinit, já se můžu pochválit, že jo? Já nevím, tak cokoliv. Vyzkoušej ten granadír. Jakože oba si dáme granadír? A tam není maso. To nevadí. Si dal, jo, myslíš? Tak já to vyskoušu. Je to také slovenské jedlo, když u vás to není. Na zkušku. Pravda. Na zdraví. Slovenské. Skoro. Či ještě chvíločku. Poraďte, pánovi, no. Něco také typicky něco, slovenské. Něco, co vám úplně nejlepší tady. A nejlepší. Co vám chválí všichni? Ty jsi měl včera, ty nemůžeš. No, tak potom ten burger dědou. A není to trapný u vás dávat burger? Ne, právě, že všetci na to chodí na burger, no jasné. A dobrý ho máte? Uh-huh. A bulku máte domácí? Ako? Bulku. Ten... žemlu? No. To nepečeme tu, ale je fakt dobrý ten burger, jde nám jich strašně veľa za deň. Jo, a ještě něco dalšího, něco slovenského veleženě? Halušky brinzové. Jsme taky včera. Mě asi už nemáte ráda. Ta medvědí tlapata je dobrá nebo spíš taková? To je klasicky taky Černohor. Jo. Uh-huh, ale je to dobré. A jakože dost velká porcia. Jo. Uh-huh. To je super. Když jsme akorát z jiný restaurace, tak to si dám. Teda. Prosím. Prílohu. A co doporučíte? Asi pečené zemiaky. Můžem. A máme tatarskou takovou domácu, co tu tak robíme. To si dám určitě. Či? Polevčičko. Jsem gentlemanský objednal poprvé. <pardon. laughs> polévku. Jo, ten hovězí vývar. A ještě něco malého si dáš? Ten grenadier? Daj si ty vnučkyne copánky. Jo, vnučkyne copánky si ještě dáme určitě. Jsem málem zapomněl, děkuji. No. Ty povedz, lebo já ještě stále rozmýšlím. Poprosím ten hovedzí vývar a ten granadír. Nevím, na čo mám chuť. To svínsky štiplavé meso si dám. Sobeplatka. Áno, ale nebude to až také štiplavé, že? Je to pikantné. Ja iba tak zľahka. A môžu... Ak vám bude málo, tu je také domáce chili, že si to máte. No, práve chcem menej trošku. Perfektní. A můžu se vás zeptat, jestli náhodou vy nevíte, proč se to jmenuje granadír, to jídlo? A to vůbec netuším, ale máme tu kuchara, tak se můžu zpítat. Dano, proč se granadír volá granadír? Granadírský popol. A? Na francouzsku. Ako? A nemali čo jíst, mali to zeměky a cestoviny. Je, děkujeme moc. Děkujeme. Donesli nám tady mezi tím hovězí vývar s těstovinama. S těstovinama. A s masem. A? Jsou tady takový jako tenoučký nudle. Jsou tady brambory, je tady mrkev, ale jo, tady vidím nějaký náznak masa. Moc ho tam není, je tam spíš jenom jakože na vůni, než na chuť. A Káťo, klidně ochutnej. Ano, ano. Mm. Tak co? Teď výborná. Jsem málem zapomněl říct, že Káťa to ochutná. Káťa i Max to ochutnali. Max už rovnou to musí, to je chili prej. Trošku. Není to dostatečně pikantní pro tebe? Já bych si tam dal pepř. Jo. A nemáš? Tu je pepř. Je? Co ty? Dobrá. Můžu taky? Můžeš. Já myslím, že mi chceš na krutu, můžu taky? No prostě vývar. Dobrý vývar. Pěknej, tučnej, hovězí vývar. No. Takový prostě klasický meníčkový, řekl bych. Asi nic gastro fantastického, ale jako chutnej. Ale co dobrý. Ty říkáš na něj, Maxi? U mě chutí. Chutí? Klasika. Kolik bys dal bodů z 10? No, potom nemůžem sem potom prísť. Lebo vím, jak ty vývar robí její mama. Tak mi to řekni. Tak ale s mojou mamou to teraz neporovnávaj. Dobře.
Já nevím, kolik by dal Max, ale kdybych byl na jeho místě, což nejsem samozřejmě, tak bych řekl asi 6 z 10. Co ty, Káťo, kolik bys tomu dala? Sedmičku. Sedmičku, Káťo, hodnější. Tebe tady budu mít radši než Maxe. Ne, ale fakt jako v pohodě, úplně vývar, klasický. Ale Max to moc porovnává s moje mami vývarom. A to je správný, ale vždycky ako to musíš porovnávat. Ano, musíš porovnávat s tím nejlepším. Moje mami, lebo moja mama robí každou neděli skoro vývar. Jo. To máme takovou tradici, že vždy robí prostě nějaký. Či už len tak z kostí a potom není mesový, ale prostě robí furt vývar. Takže je prostě profesionál v tom a to nejde jako porovnávat. No tak to nejde. Nevím. Spýtaj sa Maxa, lebo ja som, mne už ide ušami vývar. Kebyže sa ma opýta, že no, čo si dám, tak určite nevývar. Ale vidíš, jemu ještě neevidentně, když se objednává ještě v restauracích, to znamená, lebo že je... ale já vývar mám taky hodně rád, takže... Hlavně po opici. No, já moc nepiju. Ty to Polsko. No, povídej. Něče sladké tam cítím. Smrtnička. Ale maminin je lepší. Jasně. To je jasné, to nemá konkurenci, to nemůžeš porovnávat. Takže mě taky ptají třeba jako, abych ohodnotil jídlo Káti. Co jsem jako blázen, abych řekl jako něco horšího než desítku. S tím kuchařem mám ještě žít pak, takže... Ne, u Káti je to vždycky na desítku, to je o tom žádná. Takže jsi dobrá kuchárka. Mm-hmm. Nejlepší. Ne, a maminka taky, že jo. To je prostě jako... Je to hlavně jídlo, jako třeba od maminky, to je jídlo, na který seš zvyklý od dětství. Takže to ti nemůže nechutnat. Mm. To je ten základ, který ty máš v sobě vsugerovaný, že takhle to má správně chutnat. To pak jako porovnáváš. Zřejmě čím víc jako restaurací navštěvuješ, tak to pak porovnáváš i s nima a maminka je stejně vždycky top. To je pravda. A to je správné, tak by to mělo být. Važte se svých maminek. Važte se. Ano. Dej like, jestli máš rád mámu. My takto strašně porovnáváme halušky brinzové. No. Nie, že moja mama, keď urobí domáce alebo kapustové, tak to si neviem. Nikde sme nenašli, v tom jednom salaši sme našli fakt dobré brinzové halušky. Jeden jediný salaš. No ja môžu porovnávať jedine včerejší restaurace, co jsme měli, a tu první, co jsme měli 3 roky zpátky, kdy se mi to vůbec, jako ani jsem to nedokázal polknout, jak to bylo. A to jako, to někde, já si nespomínám, někde v centru, byla to taky jako taková, jakože turistická, stará slovenská restaurace. Od té doby, prostě jak mě někdo řekl halušky, tak mě bylo jako špatně, doslova. A včera jsme ochutnali, po dlouhé době jsem to rysnul a bylo to výborné. Jako bylo fakt, to dobrý, no. Fakt jsem to skoro celý dojedl a to jsme měli jako 5 jídel. Pyrohy jsme měli výborní. Pyrohy chutnaly Kátě a mě ještě chutnaly ty strapačky, nebo jak to můžete s tím zelí. Ano. To bylo taky jako, to jsem dojedl až do konce, do posledního sousta. Týden. Pan Gravatýr. Děkujem. Vůlučky, něco panky? Tady prosím. Svínský šiplové. Taky jsem. Děkujem pěkně. A tlapa pro vás, ano? Děkuji moc. Páči se vám, dobrou chuť. To je mnohem větší, než jsem čekal. Tohle vypadá jak kuřecí tlapky. Tohle jsou v trojobale. Ne, nevypadá. No tak ty porce jako vypadají brutálně. I ten tvůj sýr, jakože to jsem si chtěl objednat jako předkrm, ale to je prostě dvojitej smažák. To je pravda. A to jsou teda takový ty nitky, jak jsou. Jo. Ty kosy a jsou v těstíčku. A vysmažený. Chceš to? No určitě tapičku. To chci, jakože. Já tady tu, počkej, tady tu kuřecí tlapku. A to vyzerá. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Tak to je výborné. Takže chutí? Ta umáčka k tomu je výborná. Šuprový těstíčko a i ten sýrek se táhne krásně, příjemně slanej. Moc dobré. To ochutnejte určitě. No, to je šunka normálně. A s umáčkou je to mnohem lepší. To je slaninové. Já vím, co mi to připomíná. Šunkofleky. Máme jako podobné jídlo. Prostě taky jídlo ze školní jídelny, klasický. Takový ty prostě nejlevnější suroviny, ty tam hodí, aby se snajelo. Tak já nevím, proč mi dali dvojitou porci tady toho. Já jsem snědl jenom tohle a už jsem přes zemi. Nechcete ochutnat někdo? Kousek, zatím co byste si? Zatím ne.
Ja mám placičku, ale toto ochutnám. Ja by som tiež toto ochutnám. No dobré, no. Sa vám nelíbí moje jídlo. Vyzerá to som prehedelil, lebo to furt iba toto jem. To je moje obľúbené. Fakt? Je to taký ako masný, ale ze zdola. Ja mám veľmi dobré. Cesnak tu cítim. Trošku, že? To je super. Koho? Cesnak. Alebo to je to omačka? Je omačka. Čaká, tohle je normálne ako bramborák, ne ako bramborový tiesto. Protože to chutná jak bramborák a uvnitř. Pleska. Tej zabudovali vepřový maso. Hej, taká zem jako vám... Je to jako hrozná prasárna, ale hrozně dobrá. Takový to tohle s pivečkem, to by úplně jelo. Takže když se chceš pořádně najíst, aby to nestálo jako Majland, tak. U děda je evidentně dobrá možnost na tohle. Jako já nevím, jestli bych tohle dal celkově. Tohle mi připomíná Zanzibar, ten náš. Že tam jsou taky, to je podnik, tam je jenom majitel, nemá žádný prostě jako zaměstnance a tak se tam obsluhuje. Dá tam obrovský porce, že máš prostě řízek třeba 500 gramovej, tunu hranolku k tomu a už to je ti za to, nevím, 4 eura. Mm-hmm. A pivo tam máš asi za euro pořád, takže nesmyslný. Super. Takže taky takový hodně populární podnik u nás na sídlišti. Já jsem toto zvykla robit doma s kuracím. No. Toto je také, to braučové je trošku také tuhšie meso, že musíš ho dlhšie nehať a to kurací je také jemnější. Mm-hmm. A tam máš vepřové, braučové maso tam v tom. Ale jinak velmi dobré chuťové a akorát štiplavé. Chceš ochutnat? Já možná trošku bych, jestli můžu, ale myslím, že to bude hodně podobný. Ještě jo, mě možná ochutnat. Mesku tady píchnu. Je to pálivé? Trošku. Mám se připravit? Ne. Je to lehce pikantní. Ano. To po mě fajn. Jo. Je to jako, je to cítit? Lehce pikantní, ale... Dá se to vydržet. A ty tu bramborovou plasku, ale máš takovou ne tak tučnou, jak já. Protože já, jak to mám vysmažený ještě v tom, vidíš, jak to prostě nadzvednu, tak to tady dole úplně nasáklý olejem. A výborné. Taková paprikovo-rajčetová chuť. Ale pusa mě pálí jako teď čím dál víc. Hej, trošku pálí, no. Tak můžeš teraz ochutnat granatierský pochod. Právě slovenské. Já si napíchnu jenom školské tady. Školské jedlo. Takhle. Bramboru. Iba bramboru. S těstovinama. A to je zvláštní ale jídlo. A? Veľa ľuďom to nechutí, že to nemají ne, rádi. Ne, chutná to úplně stejně, prostě jak jsem se to představoval. Dobré, a to jak? Co tam je za omáčku v tom? Nějaká taky jako paprikovo něco? Asi paprika. Hele, paprika tohle... s cibulou a so slaninkou. Tohle je jídlo vyloženě jako když se chceš přežrat, podle mě. Když se chceš naplnit. Když třeba plánuješ... Takže také síte? Jo. Přesně, že si tím nacpeš a pak jako den nepotřebuješ nic jiného vidět ani. A ještě k tomu máš to zelíčko a... Zajímavé. To jsou dvě přílohy v jedno. No, to jsou tři přílohy v jedno, možná takový to. Ale je super, že nám ten pan kuchař vysvětlil, proč se to tak jmenuje a dává to smysl. Můžeš ještě zkontrolovat, či nám to dobře vysvětlil. Já si myslím, že jo, jako 100% dává to smysl, no. Ale je parádně, jako když kuchař to ví. Nechtěli byste si tohle rozdělit třeba mezi sebou? Že to fakt jako nedám. Já bych sem polku dal. To můžeš mít jinak k tomu pochodu. No, a budeš, prílohu, ten granát. A budeš mít maso. Budeš mít maso. No. Hlavní. Tak si to napíchni. Skákej na dvě nohy. Dobré, tahej. Super. Tak, jsem tady nejšikovnější, už jsem to skoro celý snědl. Ne, nejšikovnější jsem já. No, ale od tebe ochutnali všichni. A ty jsi tohle neochutnala, Káťo, musíš. Nechci. Musíš. Nechci. Já jsem od tebe taky ochutnal. Šikulka. Dobrou chuť. A tohle by ti ale mohlo chutnat. Ty máš ráda bramboráky. Je dobrý. Všichni ochutnali ode všech, abychom to dokázali nějak zhodnotit. Okrem těba. Ochutnejte tu tatarku jejich. Tuto. To je výborná. Něco do toho namočte. To je jedno čo, hej? Jakože tohle je brutální. Jak porce, tak i jídlo. Vlastně jako tady všechno, co jsme ochutnali, tak primární cíl těchto jídel je nasycení.
Takže jestli rádi žerete, tak tohle je správný místo pro vás. Ale i to jídlo je chutný. Prostě jako taková ta stará, dobrá hospodská klasika. Ty sopanky jsou výborný. Sopanky jsou fantastický. Mm-hmm. Jakože to může klidně konkurovat i českýmu smažáku. To rozhodně. A to by mě vůbec ale nenapadlo vysmažit takovýhle sír. Mm. Si vem, jako co to bylo za génia. Komu to přišlo do hlavy? No, myslím, hele, copánky, co kdybych to obalil? Myslíš, že to spadlo do mouky, pak do vajíčka, pak do oleje? No, tak to by nešíká úplně. Mám tady překvapení večera, rajčátko. Jo, teď jsem maximálně spokojený. Jak kdybych to svoje jídlo měl ohodnotit nějak bodově, protože na to vždycky diváci hrozně čekají na nějakou známku. Tohle je to za mě hodně slušných 8,5 z 10. Celý tohle jídlo. Jakože, jestli máte hlad, tohle sníte a nevím, dva dny už nemusíte jíst prostě. Tohle, jestli nejste vyloženě třeba 200-kilovej sportovec, tak tohle vám vystačí prostě na dva dny to jídlo. Mm, upřímně. Pravda. To tvoje? Desítka. Rozhodně desítka ti to jako až tak myslíš? Až takhle. A omáčka výborná k tomu. Omáčka superová. Mm. Dobře, dobře. Každý ohodnotí teda svoje, já vám do toho kecat nebudu. No vidíš. Nebudu vás ovlivňovat. Co vaše? Moje? Já by som dala slušných 7,5 z 10. Dalo by sa niečo zlepšiť. Co třeba? Řekni, ať se pán kuchař může inspirovat. Nie, ale já to robím trošku jinak doma. Na spôsob takého možno akéby chili con carne alebo ano. Niečo, ale s kuracím meskom alebo aj s braučovým, ale dlhšie ho tam nechám, že aby bolo úplne také mekulínke. Mm. Takže... A tady to maso bylo takový trošku tuší? Trošku, trošku. Okay. Že ešte by som nehala chvíľu. A úroveň pálivosti byl dostačující? To by som ubrala. Ubrala? Ja bych taky možná trošku ubral, trošku aby to ubrala, pro mňa bylo nejkomfortnější. Trošku ubrala, lebo idem sa práve vysmrkať. A to je známka toho, že je to tak akorát pálivé. Co ty, Maxi? Ja by som dal 10-10, keďže som granadír naposledy jedol na základnej škole. Takže ja neviem, ako chutí granadír. Ale bol lepší ako na základnej škole. A to je nejdôležitejšie vždycky ujídol ze základní školy. Takže, přátelé, tohle to byla naše dnešní ochutnávka z restaurace u děda. A já jsem si pochutnal, já jsem spokojený a určitě vám tenhle ten podnik můžu doporučit. 100% by to asi každý to jídlo dostalo možná o nějaký půl bodík navíc. Kdybychom seděli uvnitř, protože ty prostory, ten interiér je famózní. Fakt jako fantastický. Přesně takovýhle zajímavý interiér já mám hrozně rád a hrozně mi tu atmosféru vylepšujou u těch podniků. Chcete někdo něco říct ještě? Takže děkujeme moc, že jste se dneska dívali. Určitě hoďte like, pokud se vám tohle video líbilo. Sdílejte všude možné, pokud chcete víc cestovních videí. Ještě jednou díky moc, že jste se dneska dívala. Budeme se vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj. Ahoj. Čau ti. My jsme museli bohužel ven, jelikož uvnitř hrála... Uvnitř... Co nezapol? To mi neříkej. Ale víš kolikrát. Já úplně mini infarkt tady. Co je kelová? Co to znamená? Květák. Květák. A je to kelo nebo kel? Kel. Kel? Kel je květák, to je zajímavé. To je lepší jak ťáva. Ne, nejlepší jsou čičeriatky. Ťáva je velblou tu vás. Co si Slováci dávají ke snídaní? Vyloženě jako taková... Rožuk so šunkou s paprikou. Takže to mám úplně stejný. Ale mám pocit, že Max má všetko meso u seba. No, oni asi jako věděli, komu dát. Tak můžete ten close-up natočit tam, že? Ne, to natočím tady normálně. On se bojí, že už teraz povedal, že no, právě, a oni řeknou, ty to tam je.